điểm nhất. Điểm như thế là cao là thấp? Khi mà điểm thấp thì cao, kiểu thế. Nhưng mà điểm 1 là tốt rồi. Vâng, cháu nghe thế ạ. A jdeme hodnotit. Hodnotíme za Českou 2 a 3. Hodnotíme pár číslo 9. Như này là điểm xấu à? 7, Cháu nghe là cái này là điểm xấu. 5 a 2. Hodnotíme pár číslo 12. 5, 4, 3, 4 a 6. Hodnotíme pár číslo 13. 7, 5, 6, 6 a 5. Hodnotíme pár číslo 15. Protože jestli to, že jestli má koně, tak se 4, 2, 5, 7 a 4. Hodnotíme pár číslo 21. Šest, 6, 7, 3 a 1. Hodnotíme pár číslo 23. Này là tốt à? 1, 7. Là kiểu là giống như điểm 1 ấy, cháu nghĩ thế. Jdeme na poslední. Dva, 4, 3, 2 a 2. Hodnotíme pár číslo 9. 3, 3, 1, 1 a 1. Hodnotíme pár číslo 12. 5, 6, 5, 6 a 3. Hodnotíme pár číslo 13. 4, 5, 7, 3 a 5. Hodnotíme pár číslo 15. 7, 7, 6, 7, 7. Hodnotíme pár číslo 21. 6, 1, 4, 4 a 6. A hodnotíme pár číslo 23. 1, 2, 2, 5 a 4. What
číslo 21 Jan Gavas a Dominika Gavasová. Đây là đứa này là đứa thứ mấy? Místo čtvrté, takzvaná bramborová medaile. Bramborová medaile, já jsem vždycky taky nenáviděl čtvrtá místa, ale lepší je být čtvrtý, než upadnout zase v první kole, to je pravda. Přesto čtvrtáme správně kolikrát, nebo hodněkrát, myslím, že jsem lancoval, jsem byl čtvrté. To se mi nikdy nelíbilo. Já jsem neměl rád ani druhá místa. Já buď první nebo třetí. Druhý jsem vždycky neměl rád a čtvrtý místa, protože jsem neměl rád. Když jsem druhý, tak to bylo jako stupí, nebo jsem ho vyhrál, jsem si vyčítal. Když jsem byl třetí, jak jsem věděl, že jsem vyhrál. Tak to jsem byl spokojený. Ale my pohodlí. To je Fabínová. Já jsem říkal, že to nikdy neměl rád, že bude taky pátý, ale zase to jsou takový povídačky, když už teď nechám se, když si taky druhý a trénujeme, tak to taky No a jdeme na medailová umístění. Tak jak to dopadlo na těch medailových umístěních, tak tyhle ty páry už ví, který nám teď zbyli, že už jsou v každém případě na medailové umístění. Na místě třetí. Pár číslo 9. Jiříček a Veronika Červená. Se umístil pár číslo 23. No, tím nám to bude asi jasný, kdo se stal vítězem, protože ten už nám tam jediný. Ale my největší vítěz! Pár číslo 2. Jan Čelenka a Kateřina Doměnová se stávají mistry tanečních kurzů podzim roku 2012 v kulturním centru Svoboda. Takže ještě jednou pro ně velký potlesk. Nebo potlesk pro vítěze.